První ročník divokého eventu zažili všichni, kteří dorazili do Centrálního parku v Praze 13. S nápadem přišla místní obecně prospěšná společnost Proxima Sociale. Proxima Sociale tady na Praze 13 má nízkoprahový klub pro děti a mládež, 1.3, terénní program a taky na školách působíme s primárníma prevencemi. V minulosti jsme měli vohradskou divočinu a klubobraní, ale teď jsme to změnili a dali nový název. K tomu došlo z prostého důvodu. Vohradská divočina, která probíhala původně na Velké ohradě, se na posledních pár ročníků přesunula právě do Centrálního parku poblíž metra Lužiny. Proto se hodilo udělat z ní právě divoký event. Cíl akce je nalákat sem veřejnost, představit jim naše služby a zapojit celou veřejnost do akce, aby si užili kulturní odpoledne. Vstup na divoký event, který finančně podpořilo hlavní město a také právě městská část Praha 13, byl zdarma. Důležité bylo heslo akce, které znělo bez alkoholu, drog a agrese. Tím, že pracujeme s mladými lidmi, tak je nechceme podporovat v těchto třech věcech a tím pádem taky je naším heslem tyhle ty tři věci dodržovat.